Takže ahoj všichni, kdo nás sledujete. Dneska je středa 18. června, je 6:30 ráno. My si bereme Uber, který nás za pár korun veze na náměstí Majdan v Kyjevě. A tam máme stres s agenturou, která nás vezme do Černobylu a do Pripyati. Majdan tohle? Majdan. Nebyla tady revoluce? Povedla. Přijíždí pro nás mikrobus Mercedes, doplácíme na místě asi 67 dolarů, protože se 30 platilo záloha předem a jedeme ve skupince asi 18 lidí a průvodkyně. Asi po hodině a půl přijíždíme ke vstupu do zóny. Na místě je několik autobusů, což mě lehce vyděsí, ale naštěstí agentury to mají dobře vymyšlený a autobusy se rozjedou každý jiným směrem, takže ten balík lidí nepokračuje postupně po všech místech ve stejnou dobu. Během pár minut vyjíždíme do města Černobyl. Jako první zastavujeme u památníku Všem obcím. Mapa na zemi znázorňuje opuštěnou oblast a svíčka polohu každé vesnice. Potom se přemisťujeme na vojenskou základnu k radaru Duga 1.
Po prohlídce radaru přijíždíme k Černobylské elektrárně. Už z dálky se na nás blízká nový sarkofág reaktoru číslo 4. V elektrárně vyjíždíme konečně na prohlídku Pripjatě.